Čau lidi, rozhodl jsem se, že vám natočím celou moji přípravu. Vlastně dnes je 20. srpna a já začínám svou objemovou přípravu na jaro 2018. Budu vám říkat ve videích, co jím, jak cvičím zrovna, jaké suplementy používám a video budu vydávat vždycky jednou za měsíc, plus minus. A v každém videu uvidíte můj měsíční progres. Dnes mi vychází trénink nohou, tak dám jen pár záběrů z tréninku a na konci ukážu mou startovací formu, jak právě vypadám před začátkem přípravy. Prvních 14 dní přípravy začínám vlastně na 300 sacharidech z rýže. Bílkoviny budu přijímat z tresky, tady se mi dělá kuře, a z vajec a z proteinu. Bílkovin budu mít 270 gramů a tuky budu začínat teď na 100 gramech z vejce a z ořechu a z arašídu. A na večer tvaroh dávat. Na tomhle množství budu začínat přípravu a množství jídla, jakoby sacharidů, bílkovin, tuku, budu měnit podle toho, jak bude tělo reagovat. Čus, tak jsem ve fitku. Dneska vychází nohy, dneska pojede nohy, jezdím s bráchou a pojedeme nejspíš prvně těžké dřepy, pak to rozbijem na leg pressu, těžkou váhu, ale hodně opakování, výpady a nakonec předkopy, zákopy. Z tréninku tam dám jenom pár videí, protože to bez tak nikoho nezajímá. Silově, tak jedu vždycky 6 až 8 opakování, protože mi nejde o to, abych budoval sílu a jezdil jedno nebo dvě opakování. Rany anabolic pumping. Vám ukážu úplně nejvíc, nejbrutálnější cvik na nohy. Mám 90 kg a 179 cm a vypadá to nějak takhle. Malá pauza, totální tempo 20. Jo.
6 až 8 kg. Závodní váhu jsem měl 80 kg letos a příští rok bych chtěl mít tak 86 až 88, ale zatím si nekladu nějaké cíle a uvidím prostě, jak vyjde forma a pak se rozhodnu, v jaké kategorii budu závodit a kde na jaké soutěže půjdu. No, za sebou první týden přípravy a teď na mě něco leze, takže se to musím co nejdřív dostat. A dnes mě čeká ještě večer exibice. Přípravu nijak nebudu omezovat a nějak to přechodím. Kde jsem reprezentoval svou rodnou obec Pivín. Jsem mile překvapen, protože mě publikum skvěle přivítalo. Skvělá atmosféra, lepší než na soutěži. A na to, že jsem tlustej a vlastně nemám pomalu žádnou formu, tak mě překvapila reakce lidí. Zítra jede přítelkyně do Prahy na konzultace za trenérkou, tak při té příležitosti si pojedem zacvičit do Eagle Fitness v Praze. Takhle to vypadá u mě doma, když se chystám do práce. Na kuře používám nějakou řeckou směs. Koření kupujem to v Albertu. Je tam kurkuma. Já nevím, co všechno, nenašel jsem originál obal od toho teď, ono to kupuje přítelkyně, ta teď není doma, tak toho, tak nevím přesně, co v tom je. A v sobotu jsem brečel, že asi umřu, přitom jsem měl jenom rýmičku a bolelo mě v krku, teď už je to v pohodě a můžu v klidu pokračovat. Ještě vám ukážu, jak to vypadá všechno nakrabičkované. To je moje jídlo na 3 dny do práce, plus ještě tvarohy vlastně. 14 dnů přípravy za mnou. Do dneška přidávám 100 sacharidů navíc, takže budu mít 400 sacharidů a 30 tuků. Takže dohromady 130 tuků. A právě mi dovezli maso. Kilo masa, takže mám na 2 měsíce klid. Dnes je 10. září, takže mám za sebou 3 týdny přípravy. Váha mi jde zatím
postupně nahoru, tak kilo týdně to vychází plus minus, mám tak 93-94 kilo. Dnes teda výjimečně 97, protože jsem včera poprvé prasil, měl jsem cheat day, ale jen proto, že jsme slavili narozeniny, jinak to v objemu vůbec není potřeba, protože je tolik jídla, že na to nepotřebuji ani prasit. Další si dám až tak za 2 měsíce. Přípravu si teďka vlastně vedu sám, akorát konzultuju všechno s přítelkyní. A na závody, na soutěžní sezónu jsem domluvený s jedním kulturistou, který mi pomůže s přípravou, ale který to vám řeknu až později. Sacharidy teďka zvedám na 500 a to je poslední, co měním sacharidy a takhle, co chytám na jídlo. Dělal jsem to takhle, abych se postupně pomaličku rozjedl a na té 500 už vydržím až do konce objemu a snižuju bílkoviny na 2 gramy na kilo. Jsem zvedl 160 sotva jednou, teď to zvednu 6x, takže vidíte ten posun. Jinak každou partii cvičím 2x týdně, kromě nohou, nohy cvičím jenom jednou, ne protože bych je flákal, ale protože je mám větší než vrch, tak se snažím dohnat ten vrch. A cvičím to tak, že vlastně jeden trénink mám primární, prostě že odjedu třeba 5 cviků, třeba na prsa 5 cviků nebo 4 cviky, různý. A další trénink v tom týdnu na tu stejnou partii odjedu, takže jedu jenom 2 série a pořádně to napumpuju. Ještě bych chtěl dodat k těm dřepům, že vlastně zním takovou pyramidu. 140 kg 10x, 150 8x, 166 x a 174 x. A každý týden se snažím jakoby přidávat, abych se posouval dál. Ahoj, je pátek 15. září a to znamená, že mám za sebou 4. týden přípravy, nebo že jsem ve 4. týdnu přípravy. Mrknem na váhu, kolik vážím. To je vlastně váha teďka po ránu úplně, večer mívám tak 99-98, jde to pěkně nahoru docela a když to tak půjde dál, tak bych mohl splnit to, co jsem chtěl vlastně na začátku objemu. Nechápu, proč já jsem se musel narodit, tak se zádama jak chrt.
brácha musí být tak široký záda. Čtyři série, z toho dvě série lehký a dvě série těžký. Lehký série jezdím 16 opakování, těžký série 8 opakování, tak aby si sval prostě nezvykl na tu zátěž a počet opakování. Thank you.
Tak takhle vypadám po měsíci přípravy teďka. Je tam posun 6 kg nahoru, což je hodně slušný. Doufám, že vás to aspoň zaujalo a bavilo. A jestli ne, tak máte smůlu, budu točit dál, protože mě to baví. Kdybyste měli jakékoliv otázky, tak se klidně ptejte a v dalším díle je zodpovím a ukážu. A to je všechno, tak se mějte a těšte se na další díl. Ahoj.